kráso. Ale už to točím, jo. Tak ty si teď to dobře. Ty kráso. Oh. Pak se tam rozbil. Úplně zadkem. Já jsem si tak prdnula, už se bojím, jestli to je jen prst. Ty jo, hele, chápeš to. Všichni prostě. No hele, my máme štěstí, nikdo jiný tohle neuvidí. Tohle. Třeba sereme my, pardon, ale to jinak říct nešlo. Hele, jsou tady dvě hříbátka. Ty, ale to není možný. Jsou tady dvě, máme. Ty krása, co to děláš? Dávaj si záhled. Já tady vidím. Stíhaj se vám. Tak to není možný. Chci se proběhnout. Hele, už jede zemří pohotovost. Počkej, já to ještě chci vidět. To teď něco jako kůl. Jasně, že jo. Oh! Ty kráso, tak to bylo dobrý. Ty jo, slide. To čas. Ty jo. Chudáček. Hele, teď Jo, tato já jsem dostala to viděla. kopanec, chudák. Chudák to malinký.